Já třeba začnu dneska pohádkou o perníkové chaloupce v polštině. Ano. Já vám to odejmu, ano. Pardon, zás, kdybych náhodou někomu viděl na obličeji, že některému těžšímu polskému výrazu nerozumím, že kdybych viděl nějaký nechápavý obličej u některého obzvlášť těžkého polského výrazu, tak samozřejmě okamžitě je přeložím do češtiny. Že? Bylo, nebylo. Bylo, nebylo, paní. Byl raz tatuš i mamuša i měli oni dvě děvčinky, Jaša i Małgoše, Jenička a Mařenku. Byli to bratia. Pewnego razu poszedł tatuś z dziećmi do lasu na jagody, na Třešně. Dzieci zginęły tatusiowi w jagodinach. Blądzili, až zabląkali się do chatky z piernika, gdzie spotkali babę Jagę. Teraz opíše vám, jak ta baba Jaga vypadala. Hnusně. Asi tak, no nic. No. Měla ogromný nos, na něm velkou brodavku, na něj malou brodavku. Zaspané brodavku, to je v polštině bradavice, ne bradavka, tak to je červená. To je... A víte, že by to nebylo tak špatný? Ale prosím vás, bradavice, no, brodavku. Na něj vůz, chlup, jo. Na něm pchuje, blecha, že? Na něm DDT. Ta bába Jaga měla dva hrby, že? Byla to dvougarbná baba Jaga. Na głowě měla kočku, že? Na rameniu węża, hada, že? V lewej ręce laskę, hůl, že? A na nogách nové kécky. Jašov vkrótce zakochal się w babie Jadze i po latach měla bába Jaga s Jašem troje ślicznych dzieci. Śnieżkę, Cipiska, Helenu Fibingerovou. Tak to byla pohádka o perníkové chaloupce v polštině a než odejdu tady s fanoušem, tak na rozloučenou bych vám rád vyprávěl pohádku o Smolíčkovi v ruštině. Byli táta i máma, jim rodil samálčik, Smolíček Ivanovič Pacholíček. Kde vzal se, to vzal se, v děrevňu přišel uragan. Strašný uragan. Uragan imeni Miloš. I uňos Smolíčka v les. Smolíček bleščel cucavec, to je kojenec, i ostal ležať v lesu. Smolíčka v lesu našla parožnaja karova. Já nevím, jak se řekne jelen, ale taká... Já budu říkat jelen teda. Jelen odnes Smolíčka v svou zemlianku. To byla zemlianka okal. Один раз šel jelen paguljať. No on skazal, što jde paguljať, i skazal Smolíčku. Smolíčok, когда придут jezinky, не отвори. Когда ty otvoríš, zežerou tě ty vole. Pardon. Jelen ušel v les. Nočil přišli jezinky, 10 jezinok. 9 bylo takých necharoších, nesympatičeských, nekrasivých, skorumpovaných i jedna byla také charošá, krasivá a sympatičeská. To byl samečok. To byl jich kamandír. I jezinky unesli Smolíčka v les. Smolíček kričal. To kričání slyšel jelen, nechal strnoj, to já bych teda nedokázal, uběžal, jezinky záněl i Smolíčka a svabažděl. Smolíček byl osvobožděn i jezinky jechali na Sibir. Dobrou noc.